Čauky mňauky, tady 6 drogy a vítám vás u svého prvního videa z Jokboxu. Bude na to série. Omlouvám se, že jsem bez vás začal už něco málo si kopat a dělat, ale jinak v celku jako jsem to skoro si 10 minut hrál, abych to celkově pochopil. Takže no nic. Takže dokonce na 74, za chvilku už by to mělo být. Tady jsem se jak kdyby usadil, se mi to přišlo takové hezké místečko na pobyt. Tady je ten. Jo, tady můžu splnit ten quest. Tady, musím si vzít jenom do ruky cidr. Jsem taky dlouho přemýšlel, jak vykraftit cidr, ale najednou jsem zjistil, že cidr se teda nedá vykraftit, nebo aspoň jsem na to nepřišel. Ano, tady cidr. Teďka můžu jít za tím typkem, a abych si u něho splnil quest. Ahoj, mám pro tebe cidr. Přijmout úkol. To jsem potřeboval, děkuju moc krát, dobrý člověče. Získal 64, 180 repotion a 4 experience, děkuju. Takže se hned podíváme. Mko. Neutrální. Tak skoro neutrálně. Ale tak nic, no, tak. Můžeme jít dál. Tak. Potřebujou 300 hodně prkínek na to, no. Takové blbý. Se podíváme, jestli mám nějaké prkna. Jo, mám tu. Vlny mám celkem hodně. Tak to ne. Tak to zrovna nemám. To zrovna nemám, no. To zrovna nemám. A jo, mám tady. Jak jsem mohl být tak slepý. Jinak, texture pack je normálně z Jokboxu, si tam můžete najít. A to bylo asi tak všechno. Jo, tady můžu s toho obchodovat. Jinak, když prodáváte věcky, zůstáváte takzvané deniéry a za ty deniéry si můžete pak kupovat od nich věcky, nakupovat. Třeba oni prodávají vlnu hodně za 8 deniérů a já jim prodám dřevo a kolik už budou takhle mít? 435. Co mi moc nedal. No tak abych šel těžit. Jo. Omezeně. Jinak si říkáte, že bydlím pořád tady. Tak a už bych se... No. Mám tady železo. Mám tady tuniku za... Jo, mám na sobě. Jo, a už můžeme... Teď se vyspinkáme. Jo, už se vyspali. A já si vykraftím... Tady mám na to potřebné surky. Jinak dneska bych měl ještě v plánu zajít na čínskou vesničku, tam je vyzabíjet, protože z Číňanů jsem si udělal, japonskou, jsem si udělal takového nepřítele. Tak jak jsem putoval, tak jsem objevil čínskou vesničku, takže tu půjdu vybílit a možná si tam udělám Tak proč neskáčím celé? Tak OK. Tak nic. Tak tady to musím skáčet. Jo. To byl asi nějaký bug. Jinak omlouvám se za lagy.
Těžíme surky. Tak. Těžíme surky, těžíme... tady jsem to nepozbíral. Tady taky ne. Tady taky. Za chvilku budeme mít tak. Přímo rozený dřevorubec. Tak. Piket. Jako, nechce se mi do ní jít. A vidím pána. Vidím pána. Ahoj. Čauky. Čau. Čau. Sbírá zboží, jo? No. Myslíte, že to posekám, nebo... ne, to neposekám. Ještě aspoň tak vás taky naťužu. Nový baráček tady přirostl. Tak jo, asi jsem to tu vykácel, vybílil. To tu mají krásno, co to tady mají? Tak to je krásná. Krásná. Klobouk dolů. Ahoj. Sigmare. Tak, teďka jdeme prodat ty. Jo, ty jsi ta obchodnice, že jo? Tak, a jdeme prodat. Prodáme jim dřevo. Jo. Evage Evage co staví? Porcín. To asi není. Není. Tak nic. Byly nám nějaké věcky. Ano, užil jsem si obchod. Tam vidím nějakého týpka. Ty děláš. Ty nejsi ve vesnici, jak to? Ty robíš. Jo, vlastně ona tu zase něco staví. Aha, tak OK, tak si stav. Tě nechám na pokoj. Půjdu do svého domečku. Svého přibídku takového zvláštního. Už mám luk, mám do něho šípy? Jo, šípy. Jinak vám projdu tady vesničku. Tady máme hlavní budovu, tam zase nějakou, tady máme farmu. Teď tam je ovčí farma, tam je nějaký dům volný a tam je kravín. Jdeme ulovit toho ptáka. Jaj, jsem se netrefil. Zase jsem se netrefil. Co to je? A je po něm. Jinak vidíte tam ten checkpoint, tak to je ta čínská vesnice, ten hrad. Je tam jak kdyby hrad, z kterého jsem si udělal. Máme tady i zlaté bloky, rýži, jaké jsem je vyzabíjel a nějaké to sklo, lahé vodičky, kožené kalhoty, všechno. Ale mohl bych si udělat taumium. Počkej, já tady mám 4 taumium. Jo, a z toho bych si chtěl udělat mečík. Jo, taumium sword. Jo, to jsem si chtěl.
Tak co tu máme ještě? No, tu si to postavím. Jo, tady si ještě postavím síťku. A co ten sapling? Vyrostl mi? No. A co pec? Co to tu máme? Když si mohl tak nechat vypéct. Zkusím si to. Nejde. No, cukrovou třtinu asi si tu zasadím. A už budu pěstovat. Tak a bereš tu cukrovou třtinu. A nemám jídlo. Takže půjdeme na jídlo. Aha, co to je? Ja vlastně, oni tady mají někde mlynárnu. Tady oni mají mlynárnu. Jak jsem zjistil. Jo, mlýn. Už nezabíjí jídlo, ne. Jo, mají tu chleba. Ještě tak. Ne, já jim to nemůžu čornout. Prosím, já chci... Jaj, musím rychle pro Daniery. Rychle, než já chcípnu. Nechci. Já nechci skapat. Jen to ne. Jen to ne, jenom to ne. Tady mám Daniery. Tady ti klidně donesu. Mám hodně Danieru. A pozor. A Shark. A nevšiml jsem měl štěstí. Se najívá. Ty krása. Tady. Jo. A už nemáte Danier. Tak a teď se najím. Konečně. Ahoj. Víš, co bych si chtěl koupit? Vrmle. No. Tak tohle bych bral jako spíš takový úvod. Jinak mě tady kiksaj bambusy. Takže ani bambusovou farmu. Takže to vyberte jako takový úvod do Jokboxu. Je to epizoda první. Nebojte se, ve druhé už půjdeme prozkoumávat nějaké ty dungeony a šel bych sem se podívat na nějakou tu loď. Jinak tady se podíváme, jak oni prokročili s tou stavbou. Dobře. A jinak mějte se fanfárově, těšte se na další video a čauky mňauky!